Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dneska si probereme dle mého názoru 10 nejzajímavějších questliní z Vanilly. Tyto questliny budou samozřejmě jen v klasiku a právě proto dělám toto video, abych vás ještě více navnadil a zároveň abyste viděli, co všech spení neminout. Questliny v tomto seznamu jsou seřazeny relativně náhodně a tak nehledejte nějakou souvislost v tom, která je nejlepší či nejhorší, to konec konců bude záležet na každém, jak na něj bude působit, až si ji odehraje. Zároveň zde nechci uvádět questliny, které se týkají klas, protože každá klasa má nějaké velmi zajímavé questliny, akorát bych skrz ně neměl prostor na další. Přesuneme se k tady prvnímu, tedy číslu 1, a to legendě o Stalvanovi. Jedná se o jednu z nejznámějších questliní ve WoWku, kde zkoumáte, kdo byl jakýsi muž jménem Stalvan. Toto jméno se zjevilo ve snech Madame Evie v Darkshireu a vy máte za úkol zjistit, kdo byl tento Stalvan a jaká temnota se za jeho jménem skrývá. Tato questline vás vezme prozkoumat pro nějaké zmínky o něm Westfall, Elvin a samozřejmě i Duskwood, ve kterém se tento quest nachází a zde i končí, kdy se setkáme se samotným Stalvanem Mistmantlem. Není tedy na tom cestováním tak hrozně oproti dalším questliním, které uvedu. Také až možná na finální quest není potřeba žádná grupa, tudíž si to můžete na klasik klidu odejít i sami. Co však Stalvan tak hrozného provedl, že je jeho jméno zahaleno temnotou, to už musíte zjistit sami v samotné questlinii. Číslo 2. Přepisování historie Darrowshire. Tato questlinie může začít na dvou místech. A to buď u Jessica Redpath v Everlooku, nebo u Marlene Redpath v Sorrowhill u Underhallu. Jessica utekla při invazi pohromy z Lordaeronu a usadila se právě tu. Řekne vám, že za sebou v městečku Darrowshire nechala svou sestru Pamelu a od té doby o ní neslyšela. Moc jí chybí a tedy vy ji máte zkusit najít. Marlene je tetička Pamely a je již po smrti a tedy k vám mluví pouze jako duch. Řekne vám, že na Darrowshire zautočili nemrtví a než umřela, stihla Pamelu schovat. Neví ale, jestli je v pořádku a to máte nyní zjistit vy. Když dorazíte do Darrowshire, město jako takové je prázdné, ale malou Pamelu najdete, bohužel však jako ducha. Budova, ve které schovala jí tetička, schořela a ona sama vám řekne, že ani neví, co se stalo. Každopádně je zde samotná a chce zpět svou panenku. Můžete být sebesilnější a sebedrsnější válečník, ale když malá duchovní holčička řekne, že chce svou panenku zpátky, tak prostě pro tu panenku jdete. Když hledáte její část její panenky, zaútočí na vás různí duchové minulosti, ale nakonec ji předáte. Dále Pamela říká, že se cítí být stále sama a tudíž váš pošle zajít tetičkou Marlene a jejím strýčkem Karlínem, který je však ještě živý, avšak pro náš příběh nyní ne tak důležitý. Tetička Marlene vám řekne, že Pamely otec Joseph je prokletý a stal se služebníkem pohromy po jejich útoku na město. Řekne vám však o podivné gromici, která by s tím možná mohla něco udělat, aby Pamela mohla být aspoň po smrti se svým otcem. Tato gromice není nikdo jiný než Chromí, která sem byla vyslána bronzovou letkou, aby střežila nesrovnalosti v dané lokalitě. Nejdříve se představí a řekne vám, že má podobu gromice proto, aby se jí smrtelníci hned tak nelekli. Poté vám také řekne, že je tu možnost opravit čas tak, aby Pamela mohla být se svým otcem a vyšle vás pro několik předmětů proto, aby vás mohla vrátit v čase do bitvy o Darrowshire. V samotné bitvy se snažíte Josepha zachránit, ale přes všechnu vaši snahu je nakonec prokletý a je tedy souzen být služebníkem pohromy. Některé věci ho změnit nejdou a to i přes sílu bronzových draků. Číslo 3. It's a secret to everybody. Tato questline začíná zcela náhodně, když v Angoru najdete loďku rozbitou o břeh v jedné z bažin. Jelikož jste zvídavý dobrodruh, místo trochu prozkoumáte a najdete jakýsi batoh na dně s mapou, kompasem a jakýmsi klíčem. To jsou takové velmi specifické věci a proto se vydáte do Marshall's Refuge, což je jediná známka civilizace v této džungli, jestli náhodou někdo něco neví. Zde potkáte takového zmateného gnomíka jménem Lincoln, kterému připadá, jako kdyby tyto věci někdy viděl. Svěří se vám, že vůbec netuší, jak se sem dostal a nikdo další také o něm nic neví. Jen má pocit, že má nějakým způsobem posílit svůj meč, ale neví jak a proč. Doporučuji vám tedy vzít jeho meč a zajít s ním za Donovou Snowdem v dalekém Winterspringu, která by mohla jeho meč vylepšit. Jdete tedy za Donovou, která jeho meč kupodivu očekávala a divila se, že na to Lincoln zapomněl. Řeknete jí tedy situaci a ta vás pošle zajistím trpaslíkem do Ferelasu, který může namíchat jistý elixír. S ním a i s Lincolnovým vylepšeným mečem vás poté pošle do Gadgetzánu do Tanarisu, abyste ho vypili před zdejším hrobem. Zde se vám zjeví jakýsi duch starého muže, který vám řekne, abyste Lincolnův meč zasunuli do jistého náhrobního kamene, který tam sedí perfektně. Meč najednou zazáří a je ještě víc vylepšený než předtím. Vrátíte se tedy za Lincolnem, který je jistě se svým mečem spokojený, nicméně nyní je čas řešit jeho ztracenou paměť. Pošle vás za jistou gnomicí v jeskyni Marshall's Refuge, se kterou prý kdysi mluvil. Ta vám to potvrdí a řekne vám, že toho mumlal Lincoln hodně, hlavně o komplikaci nějakého totému a jakémsi Eridanovi ve Felwoodu.
Vydáte se tady do Fellwoodu zjistit, kdo je tento Eridan a proč jsem vlastně Lincoln dorazil. Eridan vám řekne o úkolu Lincolna, a to o zničení ohnivého elementála Blazerunnera v centru Angora. Totem, který chtěl Lincoln složit, je součástí tohoto plánu a může pomoci v boji s tímto elementálem. Musíte však nyní ten totem dokončit vy za něj z přísad příšer z Fellwoodu a z esence vodního elementála Aquamentase, kterého můžete vyvolat v Tanarisu. Poté, co tento totem vytvoříte, jdete zpět za Lincolnem, který už si nyní na všechno vzpomněl. Šel jsem kvůli elementálovi Blazerunnerovi, protože střeží artefakt jménem Zlatý kruh, který je nebezpečný v rukou podobného zlého elementála, tudíž je třeba mu to vzít. Poté, co je Blazerunner poražen, Zlatý kruh prý Lincoln vrátí do své domoviny a ještě jednou vám poděkuje za to, že si díky vám vzpomněl, kým vlastně je. Samozřejmě tato celá questline je referencí na příběh Linka ze hry The Legend of Zelda. Bohužel jsem tuto hru nikdy nehrál, takže úplně asi nepoznám všechny reference, nicméně věřím, že nějakému hráči této hry tato questline jistě udělá radost. Nyní už číslo 4, a to Poustevník. Další questline je v Duskwoodu. Tato začíná u dámy jménem Elaine Kervin a říká, že slyšela o jakémsi poustevníkovi sídícího u hřbitova Ravenhill. Vydáte se tedy tam a opravdu tam jakéhosi zeslabeného dědulu jménem Abercrombie najdete. Požádá vás nejdříve o nějaké to jídlo, nějaké další zcela nevinně vypadající věci a poté jednu jistou silnou pálenku jménem Zombie Juice. Když jdete za barmanem do Rakshiru, tento nápoj pro vás namíchá, avšak upozorní vás, že si máte dát pozor, jelikož tato pálenka je tak silná, že by prý mohla probudit i mrtvé. Nicméně stále to Abercrombie mu donesete a poté, co mu přinesete ještě nějaký věci od Ogrů, požádá vás, abyste předali vzkaz lordu Elovi Elbenlokemu, tedy starostovi Darkshiru. Tento vzkaz je však v jakémsi podivném jazyce a tak ho musíte předat na přeložení. Když však přinesete přeložený vzkaz starostovi, podívá se na vás hrůzou a řekne vám, že jste právě všechny ve městě odsoudili k záhubě. Abercrombie byl totiž kdysi čestným občanem a alchymistou Ravenhillu. Smrt jeho manželky Elizy ho však svedla na cestí. Snažil se jí pomocí nekromancie a svého vlastního srdce oživit, ale bohužel vytvořil jen stvůru tlačící po mase, což ho donutilo jí znovu zakopat pod zem. Tato pohádka se vyprávěla darkshireským dětem na zastrašení, ale evidentně se nejedná jen o pohádku, ale o skutečný příběh. Nyní Abercrombie poslal svůj výtvor Stitchese na Darkshire, aby zahubil vše, co potká. Když dorazí do Darkshire a spolu s Nightwatch ho porazíte, je na čase Abercrombie mu zabít jeho první výtvor a s ním zničit i srdce, tedy Elizu. Poté, co ji vykopete a zabijete, budete nakonec pro celý Darkshire zahraněny, nicméně i taky nádherné, jak vás v podstatě NPCčko navěde nevědomky k tomu, abyste páchali zlo. Číslo 5. Sir Racklit, démone. Tato questline se považuje za jednu z nejvíce složitých na celé Vanille a odehrává se povětšinou v Blasted Lands. Začíná u ducha padlého hrdiny Hordy při vstupu do této zóny a řekne vám, že celá oblast je pod nadvládou Detrolda Racklita z Plamené legie a jeho přisluhovačů. Celá tahle questline je v podstatě o zabíjení přisluhovačů a poté, co splníte všechny náležitosti, musíte se setkat se samotným Racklitem a tím osvobodit celé Blasted Lands. Tuto questline je worth udělat už jen kvůli 16 slotovému báglu, který zde můžete získat, což je na vanilu hodně worth. Číslo 6. Bratrstvo Defias. Tato questline je ve Westfallu a týká se Defias Brotherhood, který v podstatě řešíme už od Elvinu. Zatáhne nás víc do tajů této organizace, kdo ji vede a proč vlastně vznikla. Obecně dělá úplně každý z Aliance, jelikož navede lidi až do Deadmines na zabití hlavy této organizace, a to Edwina Van Cleffa. Ten byl původně hlavní architekt pro Stormwind po jeho zničení v první válce s Hordou. Po rekonstrukci města však ale dělníci nedostali zaplaceno a začali v ulicích města hromadné protesty. Při těchto protestech byla královna Tiffin Vryn zasažena dlažební kostkou do hlavy a zabita a král Varian všechny dělníky vyhnal z města. Edwin poté přísahal pomstu Stormwindu a založil právě Bratrstvo Defias, o kterých se v následující questline dozvídáme téměř všechny základní informace. Po zabití Edwina však tato questline není úplně uzavřena, jelikož z něj krom jeho hlavy pro celou grupu padne i jakýsi neposlaný dopis. To dále vede k další rozsáhlé questline, která nás zavede do stormindského podsvětí a budete řešit především korupci v řadách šlechty Stormwindu. Zkrátka si tuto celou questline rozhodně zajděte, nebudete litovat. Číslo 7. Jekinja a příchod krvavého boha. Tato questline není tak dlouhá jako další uvedené v tomto videu, nicméně přišlo mi fajný tu zmínit už jen proto, že opravdu nemáte na vanile věřit žádnému NPCčku. V Tanarisu u přístavu najdete trola jménem Jekinja, který vás pověří úkolem získat duše jistý kreator z Feralasu, kteří jsou prý potomci starodávného boha, kterého on uctívá. Poté co pro něj seberete ty duše, tak vám řekne, že tento bůh se jmenuje Hakar a podle něj jeho síla přinese nejen trolům radost a blahobyt. Dále mu pomáháme tím, že mu přineseme jisté dvě tablety ze zdejšího Zulfaraku, které popisují legendu o Hakarovi a také naštívíme Hinterlands, kde zdejší trolové mají jakési starodávné vejce.
Do něj poté budete muset získat esenci z tohoto starodávného boha, kterou mají trollové z Temple of Atalhakar. Když toto vše uděláte, Jekinia vám mile poděkuje a řekne vám, že jste mu pomohli stvořit legendu a dále se o toto legendu zajímáte. Zastaví vás však prospektor Ironboot, který vám řekne, že troll hal a nejsou tu jen dvoje tablety o Hakarovi, ale jelikož to dříve zkoumal, tak ví, že jich je dokonce šest a bojí se, co by to mohlo znamenat. Jdete tedy do Eastern Plaguelands pro třetí a čtvrtou a dále pro finální dvě do Blackrock Spire. Když dáte dohromady všechny tablety, zjeví se vám celý příběh, o které vám troll neřekl. Hakar totiž nemá přinést radost a blahobyt, ale chce pozřít krev všech, kteří žijí na tomto světě. Musíme tedy nyní za Jekinjou a vymlátit z něj vejce, které má pomoci Hakara vyvolat. Troll se nám však hlasitě vysměje, zahlásí Blood for the Blood God a odletí. Zkrátka jsme pomohli uspíšit oživení Hakara a musíme to poté i v pozdějším raidu z Ulgodob napravit. Dá se tedy říct, že jsme byli vytroleni. Haha! Číslo 8. Chybějící diplomat. Tato questline začíná opět docela nevinně, a to u malého kluka jménem Tommy, který vám řekne, že Bishop hledá nějaké dobrodruhy, kteří by mu pomohli s jistou záležitostí. Když k němu přijdete, řekne vám o problému s chybějícím diplomatem, který se nevrátil ze své cesty do Terramoru, jelikož se měl setkat s Janeou Proudmoore. Jen upozornění, v tuhle chvíli se ještě Janea chová normálně a Terramor není díra v zemi. Každopádně po diplomatovi již pátrají královi agenti, bohužel však bez úspěchu. Bishop totiž věří, že v tom mají prsty Defiasové a tak je třeba tento problém řešit trochu jinak, a to skrz stanovinské podsvětí. Předávám tady další kontakt a vy s tím spustíte dlouhou questliny, která vás opět bude posílat od čerta k ďáblu, až nakonec skončíte u samotné Ginny v Terramoru. Zde nebudu víc říkat, jelikož mi přijde fér, abyste si tím posvětím prošli sami. Zajímavostí této questliny je to, že v expanzi The Burning Crusade, konkrétně v patchi 2.3.0, přichází pokračování na tuto questliny, která pár věcí a nejasností dořeší. Nicméně nebudu nic dalšího spoilovat. Číslo 9. Tyrion v exilu. V Eastern Plaguelands, kousek za Lightshope Chapel, najdete jistého šedivícího poutníka se zářícím kladivem jménem Tyrion Fordring. Ten vás nejdříve poprosí o nějaké zabíjení místní zkažené fauny a o nějaké jídlo. Poté vám poví svůj příběh. Řekne vám, že byl vyhnán do exilu z Aliance a jeho syn Talan musel jako dítě přihlížet. I v exilu na něj potají dohlížel, aby z něj vyrostl muž sti. Avšak přidal se ke řádu Scarlet Crusade, což je řád fanatiků, kteří chtějí vyhladit všechny ostatní, kteří nejsou v jejich řádu. Talan je nyní dokonce jejich Highlordem. Tyrion se vás tedy zeptá, jestli pomůžete jeho synovi vzpomenout si, co je pravá cesta, a vy mu samozřejmě řeknete, že pomůžete. Uděláte tedy vše proto, abyste mohli Talanovi pomoci, tedy jdeme pro jeho kladivo, jeho prapor, dokonce i jeho oblíbený obraz do Stratholmu. Poté nás pošle za iluzionistkou Mirandou, která nás dokáže s věcmi protáhnout až do samotného Hardglenu, kde syn Tyriona sídlí. Když dané předměty doneseme, Talan padne na kolena a chce vidět svého otce a je tedy nejině na nás, abychom ho k němu doprovodili. Jak to však dopadne? To už opět nebudu spoilovat, zkrátka si to odejděte sami. Nyní než přejdu k poslednímu, tak jenom takový řekně honorable mention na nějaký single quest, a to hledání Mankrikovy ženy. Jenom zkrátka mi přišla jako povinnost zmínit tento legendární quest The Barrens, kde v Crossroads potkáte velmi smutného orka jménem Mankrik. Ten vám řekne, že během bojování s Kilbory se svou ženou rozdělili a on teď neví, kde se nachází, jelikož se sama nevrátila. Nemáte žádné další podrobnosti, zkrátka je jiný musíte najít. Poradit vám v tuhle chvíli může jen Barrens chat, který naprosto přesně ví, kde se nachází, a je to rozhodně jediná možnost, jak ji najít. Zkrátka hodně štěstí s hledáním. Číslo 10. Scepter of the Shifting Sands. Poslední questline, kterou je třeba zmínit, je tato extrémně dlouhá questline pro otevření bran Ankeráže a získání černého Kiraži Brouka, nebo jak by se řeklo po draktulovsku, Čelného Blouka. Protože při podrobném popisování této questline bychom tu strávili minimálně další půl hodinu, tak nějak shrnu, co je všechno potřeba a kam nás to všude zavede. Tato questline začíná v Selicusu u Baristolta, který je veteránem války pohyblivých písků. Pošle vás za Anokronosem z bronzové letky, jelikož se prý blíží další válka. První úkol od Anokronose je celkem jednoduchý, a to jít do momentálně aktuálního raidu Blackwing Lair a tam zabít pár mobů po druhém bossovi známý jako Guildbreaker a sebrat tam hlavu toho moba, která vám ani nemusí padnout. Yep, je to celkem jednoduchý. Další věcí, kterou musíte udělat, je nafarmit trepku Brut of Nozdormu na neutrál a poté celkem sebrat 3 shardy dražších letek, konkrétně zelenou, červenou a modrou. Zelený se týká zabíjení draků před 4 portály do Smaragdového snu. Pro červený musíte zabít Nefariana, tedy endbosse tohoto raidu, a ještě ke všemu padá jen jeden na všech 40 lidí v raidu. Pro modrý poté děláte jen takovou kratší questliny, kde musíte například zabít Ragnarose, Onyxy, znovu zabít mobky Blackwing Lair, jít do Undercity a Stormwindu a také zabít elitky v Blastedlands a Winter Springu.
Poté, co toto všechno máte, je třeba si sbírat pár kusů od nejdražších surovin z vanily, zabít nějakého dalšího bosse a poté ještě počkat na to, než vaše frakce splní War Effort, což znamená sbírání všech možných surovin, dokud jich zkrátka nebude dost. To si představte asi jako dnešní Warfrontu. 5 dní poté, co je War Effort dokončen, se zobrazí quest Bang a Gong, kterým otevřete brány Ankiráže a na pár hodin tím způsobíte nehratelnost celého WoWka. A to je přeci Word, ne? Jo, a ještě získáte nějaké ty itemy s celkem fešným transpogem, ale podle mě to chcete udělat hlavně pro to zalagování celého serveru. Zkrátka se jedná o opravdu nejdelší questlinii vůbec, která vás protáhne opravdu celým světem, všemi tehdejšími raidy a jistě vás připraví o veškeré nervy. A tím končí naše povídání o 10 vybraných storylinii vanily. Jen takové upozornění, asi jste si všimli, že zde byly převážně alianční questy a na žádný hordácký se nedostalo. To je z toho důvodu, že ty hordiácké questy nejsou většinou tak dlouhé, anebo mi prostě nikdy nepřišly tak zajímavé, aby byly uvedeny. Zkrátka, Aliance má na vanilé mnohem lepší questlinie, aspoň tedy z hlediska příběhu. OK, to by bylo pro dnešní video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a budu moc rád za každý váš like na videu a odběr na mém YouTube kanál, kde se soustředím na WoWko jako takové, různé teorie kolem něj a také lore neboli příběhy. Pokud dáte na toto video 200 lajků, tak očekávejte opět v pátek nebo v sobotu nějaké to bonusové video. Do komentářů ještě napište, jestli vám zde nějaký příběh nebo storyline je chyběly, případně jestli byste chtěli nějaké další video na vanilu nebo Classic WoW. Nyní už se však s vámi loučím a nezapomeňte, hraju WoWko od vanily.